Kovatour Plus. Dobrý den, vážení diváci Schlager TV. Rád bych vás přivítal a co nejsrdečněji pozval jménem cestovní kanceláře Kovatour Plus na Schlager dovolenou. Dneska vám nabídnu Schlager dovolenou v hotelovém komplexu Bellevue, který se rozkládá na krásné 13-kilometrové písečné pláži a je to součást hotelového komplexu Olympic. Hotelový komplex Bellevue se skládá ze dvou budov, které jsou samozřejmě vybaveny výtahy a pokoje nabízejí vše, co potřebujete ke své dovolené, tudíž klimatizaci, lednici, televizi se Schlager TV, koupelnu se sprchovacím koutem a veškerý komfort, který budete potřebovat. Stravování je stejné jako v hotelu Olympic, tudíž light all inclusive, co to znamená snídaně, oběd a večeře, neomezené nealkoholické nápoje a také alkoholický nápoj ke každému jídlu. V hotelovém komplexu Bellevue vás čeká to nejdůležitější, to jsou Schlager koncerty, které budou na krásné písečné pláži, třikrát za pobyt. Ke každému koncertu budete mít stůl připraven s vínem a s dalším občerstvením. A samozřejmě také nádherné koupání na 13-kilometrové pláži, která je vyznačená tím, že má léčivý písek a hlavně pozvolný vstup do moře, který je opravdu výhodný pro méně pohyblivé osoby a pro děti. Tímto bych vás rád pozval na Schlager dovolenou a díky dotaci za skvělé ceny a využijte této nabídky, kde máte českého lékaře zdarma, výlet zdarma, Schlager koncerty a veškeré ostatní věci pro vaši krásnou a pohodovou dovolenou. Kovatour Plus.